Jenom řešili jsme v závislosti. Uh, mm -hmm. U spousty, nebo hodně jakoby omílaný téma, tém, zase to trošku vezmu z toho globální, okay. z globální věci. Uh, zase to beru na to, že vidím prostě kitku, která tam má nějakých těch sedm mm -hmm. lístečků ostrejch. Uh, okamžitě se spoustě lidem vybaví závislost. Jasně, Hned závislost. Uh, teďko v dnešní době už uh, trošku víme, že ta závislost spíš pěvá právě na základě toho THC, že to vyvolává nějaký stav a ta závislost Přesně. není fyzická, ale spíš Psychický horázu, vyvolená tím, že je člověk. Super důležitý rozdělení ale rozlišení. Ano. Máš psychologické závislosti a pak máš fyziologické závislosti. Mm -hmm. jo. To je fakt jako hodně, hodně důležitý rozdělit, jo. protože můžeš být jako psychologicky, můžeš být závislej prostě na sociálních sítích, na čemkoliv. Na vlastně. A může se to dublovat. <laughs> na zdravé zdraví, Ale oni se pak samozřejmě můžou dublovat a je pak jako extra složitý, když je někdo závislý fyziologicky a <laughs> psychologicky na stejné věci. Mm -hmm. Jo, ale, ale CBD nemá žádný doposavať potvrzený jakoby fyziologický uh, závislosti. Což samozřejmě neznamená, že na to někdo nemůže být jakoby psychologicky závislý, protože mm. na to si lidi, člověk může vytvořit závislost na cokoliv. Jo, to je jenom jako důležitý poznamenat, že to není o CBD obecně, ale prostě když si člověk udělá ráno rituál, že dokud si nedám kafé, tak prostě nejsem použitelný tak to je prostě jako psychologická závislost tak to bude prostě. tak to prostě bude jo dokud si nedá ten člověk to kafe tak nebude použitelný protože tam má ten program nahraný. A, a tam je to samozřejmě, velká pravda je to velká pravda Já, jo a jenom jakoby důležitý pro lidi začít rozlišovat i v těch jako závislostech co to vlastně znamená a aby vlastně to nebylo jenom jako závislost. Jo, závislosti. Potýkáme se s nima každý den, zejména teď, byli jsme v lockdownu, určitě si každý vyvinul spoustu svých nějakých malých závislostí. To je v pohodě. Může to být prostě něco, čím jakoby, co vám pomáhá se dostat skrz ten den, jo? ať už podívat se na Instagram, jo? nebo mm -hmm. Dát si čokoládový koláč, to je jedno. Jít se vysrat dobře. Právě, jo, ale může to no být, to být fakt cokoliv, jo? Jít hrát, jít hrát hry, když jdete, když jdete takhle si jako dřepnout, jo, na nice. Jo, může to být nějaká jako tradice, která se vlastně stane něčím, co potřebujete. Mm -hmm. Takže tak. Určitě. Toho, co jsem chtěl právě. <laughs> ty jsi tak krásně řekl všechno, že přesně, že v zásadě, v zásadě moje otázka měla být, vznikne, vzniká na CBD závislost, takže v zásadě Tři. tu otázku, <laughs> střich, ano, střih. Ty jsi tu otázku odpověděl. Hmm. Uh, Než byla položena. Promiň, jenom je to, jenom je to pro mě osobně vlastně téma, kterým ne, neřekl bych, že citlivý, jo, ale mm -hmm. prostě mi přijde, že lidi zbytečně občas zařadí něco přesně, jak se háže do stejného mm -hmm. pytle celý konopí, tak lidi řeknou, a oh, závislost nebo něco, ale potom vlastně jako neanalizují, na čem vlastně jsou závislí ve svém životě. A nebo si naopak myslí, že ideální život by měl mít nemít žádný závislosti. Jo? Což si já osobně třeba nemyslím. Myslím si, jako, že ty závislosti můžou být pozitivní, jo? nebo mm -hmm. člověk může být zvyklý na to, nebo mít nějakou pozitivní závislost, že přesně si chce dát to kafe u toho okna a užít si ho. A vlastně ho jenom nevypít. Jít večer spát. Jít večer, spát. No. <laughs> no, jako co? no? <laughs> <laughs> no? nebo jako nebo by mít tam něco, mít tam nějaký program, ale myslím, že jsme jako z programů stavěný a vlastně je škoda, když to pak jako by lidi vlastně neproskoumají, co by to mohlo přinášet. Mm -hmm to je proto to chcete o světu, pořád o tom mlet, mlít, prostě pořád o to tom mluvit, dělat to to prostě ty věci, trošku to vysvětlit,